Tak, ahoj čete. Dneska začneme trošičku netradičně. A první, co uděláme, tak je, že si pustíme trailer na Varšavu, a což je v podstatě Darkest Dungeon, ale v době varšavského povstání ve 44. Já jsem to vyzkoušel asi na půl hodinky, je to teda komplet, mám to teda komplet v češtině, když tak odkaz na češtinu bude potom na YouTube v popisu videa. Já jsem to vyzkoušel a je to dobrý, akorát tomu prostě do toho Darkest Dungeon něco chybí, ale to nevadí. Každopádně mrknem na to. Tak. A ten song k tomu je naprosto fantastický. Mně se úplně extrémně líbí, musím říct. Tak. OK. Cloudo, děkuju za follow, A vítej v naší malý mruží kolonii, snad se ti tady s náma bude líbit. A ještě pak nějak pošaším tu kameru, kde zase nefungují warningy očividně. A tak. A tahle ta gameska, teda jak jsem říkal, je hodně inspirovaná Darkest Dungeonem. A má to, a sem tam tomu něco chybí. Už mi jako přišlo tak jako ze začátku z hraní, ale chci, abyste si udělali názor sami. A abyste se podívali na to, jak to vyhovuje, nevyhovuje vám. A mně to přišlo fakt jako hodně zajímavý. Projdeme si to komplet celý, včetně tutoriálu. A nevím, jestli to stihneme dohrát dneska, teda netuším, jak moc dlouhý to je. A tahle hra je zajímavá ještě jednou věcí, kterou si ale řekneme až úplně na konci, až to dohrajeme. Každopádně, my teda dáváme start nové hry. A začneme teda tutoriálem. Ta hudba je fakt super. Obtížnost bitev obvyklá, obtížnost postání obvyklá. Asi proč ne. Tak, čau Inkvi, ahoj, vítej. Je rok 1944. Boje s nepřítelem zuří na dvou frontách, třetí říše se začíná rozpadat. Polsko ležící ve střední Evropě se zmítá uprostřed tohoto běsnění. Je uvězněno mezi slábnoucím útlakem nacistů a rostoucí hrozbou Sovětů. Neexistuje žádná naděje na záchranu. Jak to, Inkvi? I přes nepříznivé okolnosti je polská zemská armáda nynější aktivní podzemní hnutí odporu dána pod velení polské exilové vládě. Jako pozdní součást celostátní operace Bouře má být zahájen poslední akt vzdoru. Ozbrojené povstání ve Varšavě. Můžu jenom psát. No, on do povstání se zapojí 952 tisíc lidí. První boje začaly. OK. Jak? Počkej.
Jo, on Twitch jako blbne a hádám, že to ani neodeslalo, warning, že vysílám, bych tak jako řekl. Tak, postání začalo, ale dříve než budeš vhozen do skutečného boje, budeš proveden krátkým tutoriálem. OK. Tak, že jo, no já jsem si to myslel. Vůbec i ty alerty tak jako blbnou do bota, že Clouda dal follow do bota, mi přišel warning až teď a tak, takže jako Twitch jako nepřestává překvapovat. Mondrofail mimochodem zatím nezamítli po čtvrtý. Tak. Já teda na Discordu pošlu pozvánku. Po třech hodinách. OK, nice. Takže právě prozkoumáváte část města a tvá skupina je označena jedinečným symbolem. To je tenhle ten symbol. Ve spodní části obrazovky můžeš vidět svůj aktuální tým a dostupné akční body, to je tady. Vaším úkolem je dokončit misi splněním všech cílů uvedených v levé horní části obrazovky, to je tady. OK, pohyb na mapě vyčerpává tvé akční body, pokud ti dojdou akční body před dokončením všech úkolů, mise nebude splněna. Prozatím však pokračuj po ulici. Chceš-li přesunout skupinu směrem ke kurzoru myši, skiskni a drž tlačítko, levý myšítko. To je celkem hezky ozvučený. Já zase nechci, aby vám jako výstřely ustřelili hlavu. Ne, shit, to jsem nechtěl. God damn it. Dobře. F neprošel, no. F mi jednou stáhli, po druhým ho odmítli, tak teď jsem ho po třetí úplně předělal, tak uvidíme. Tak, OK, tohle jsme viděli. Tak, a jdem se na to teda podívat. Čau, spoku, ahoj. Tady nemůžem, tam je, takže přes barikády se dostat nemůžem. Dík. Uvidíme, já doufám, že to projde na potřetí, no, teď je fakt překopaný, tak uvidíme. Tak, na vaší cestě ulicemi i kanalizací Varšavy narazíte na nepřátelé, kořist a další možné akce. Pokud tvou skupinu zahlednou někteří nepřátelé v jejich zóně, reprezentované červeným kruhem kolem nepřátelského symbolu, mohou vás přinutit bojovat. Zkontroluj ikonu oka a zjisti, zda vás nepřítel nevidí. Dobře. Pokud se některé z těchto střetnutí nachází poblíž tvé skupiny, šipka k němu nasměřuje. Jdi do středu tak, že dojdeš se svou skupinou k místu střetu a klikneš na vyskakovací okno událostí. OK, tady máme očividně nějakou událost. Tak, tvůj tým potřebuje munice, než se připojí k boji. Tak, předtím než se vydáš na místo shromáždění, musíš se nejprve vyzbrojit. Tvůj tým dorazí k vyfasování svého přiděleného podílu střeliva z arzenálu odporu. Bohužel nejde vše hladce. V dálce se objevila nacistická hlídka, zřejmě znepokojená neobvyklou činností v okrsku. Pokud se chcete setkat s dalšími jednotkami povstání, musíte se probojovat. Dostali jsme nějakou munici. Dobře. Ale teďko Inkvy psal, že mu nechodí ani warningy a tak prostě. Jo no. Víš co, mají důležitější věci na práci, než upozorňovat na streamy, třeba zamítnout emoty, které jako nejsou vůbec proti guidelines a tak. Takže situace obvykle nabízí možností. Některé volby během těchto událostí mohou vyžadovat použití prostředků nebo využití schopností některé z tvých postav. Pokud nebudeš na misi řádně vybaven, nedopadne tak dobře a pravděpodobně to skončí smrtí. OK. Všechny důležité informace jsou v textu jasně označeny. Nyní pokračuj se svou skupinou směrem k dalšímu zajímavému bodu, aby vstoupil do bojové akce. Tak vezmeme střelivo. Tady můžeme pokračovat. Rabování. Zásoby munice odložené zbraně. V terénu narazíte na mnoho příležitostí, jak se vybavit pro povstání. Když je otevřené okno kořist, klikni na položky, které chceš uložit do svého inventáře, nebo na tlačítko vzít vše. Uvědom si, že místo v inventáři je omezené. Pokud ho přeplníš, některé položky se přesunou do rezerv. Položky uložené do rezervy budou dostupné až po skončení mise. OK, chápu. Tak. Ale tamhle je hlídka. Počkej, tady se střílí, ty vole. Co? Můžu? OK, to je asi jenom... Jo, tady je zátaras. God damn it. Takže my vyloženě musíme k té hlídce. A dobře, jdem se poprat s nacistickou hlídkou a budeme doufat, že tam nemají třeba Sturmtigera. Pokud se chcete dostat na místo shromáždění, musíte tuto nacistickou hlídku zlikvidovat. OK.
výuka boje. Tato výuka ti vysvětlí herní principy boje. Pokud chceš, můžeš ji přeskočit, ale začínajícím hráčům ji doporučujeme. Roger Dead. Ve Varšavě začneš každé kolo boje s počtem akčních bodů, které se rovnají počtu bojovníků ve tvé skupině. Jsou tadyhle ty orlice proti nacistickým orlicím. Akční body jsou vyžadovány k provedení schopností. Tvá skupina i nepřítel se střídáte při použití svých akčních bodů, takže prostě v podstatě Darkest Dungeon. A každé kolo boje skončí, když obě strany spotřebují všechny své akční body. Nyní zkus použít bojovníka. Dobře, označíme Krištofa. Označ schopnost, OK. Jo. Takže tady můžete vidět, to, co nemůžete vidět, tak jsou HPčka nepřátel. Ale to ujíčko je tady takový, že já fakt nevím, kam bych dal kameru jinam. Je STG 44. Oni by zastavili i ten, i Hitlerjugend s Flussbrokem, ale... Tak, každopádně, jsou tady nějaký liney, jako v Darkest Dungeonu, akorát jsou ve dvou řadách. OK. A spotřebovává ta střela munici, tohleto očividně puškovou munici. Udělí 16 až 20 poškození, dobře, jdem do toho. Ano, spoku. A pokud vybereš nějakou schopnost, zobrazí se ti popis vlastnosti této schopnosti. Zacílit můžeš pouze na nepřítele v dosahu. Dobře, můžem teda zamířit... Teoreticky bych mohl na kohokoliv. Ale my můžem... Úspěšně si zranil nepřítele svou schopností, ale stálo tě to nějakou munici a bod výdrže. Výdrž je zobrazena u bojovníků pod ukazatelem zdraví, takže tadyhle ten oranžovej nesmysl. A efektivita bojovníků závisí na jejich úrovni výdrže. 3 výdrže bez postihu, 2 výdrže oslabení 10%, 1 výdrž oslabení o 20%, 0 výdrže bojovník je bezmocný. Všichni bojovníci obnoví 1 bod výdrže za kolo, OK. Granáte! Upřímně spoku v rámci zachování tohoto Twitch kanálu se k takovýmhle věcem úplně nechci vyjadřovat. Některé schopnosti jsou schopny působit na více než jeden cíl, to jsme viděli teďko ten granát, že jo, jak nám zranil prostě víc týpků najednou. Kromě toho schopnost během kroku cílení použijí animaci na výraznění. Kromě toho schopnost během kroku cílení použije animaci na zvýraznění více cílů, jo takhle. Nyní je čas na tou druhou akci. Takže vezmeme Jadvigu. Jdu přejmenovávat ty bojovníci. A můžeme dohýlovat Krištofa. Cool. Jo, ten vystřelil a damage dostala ta barikáda. A tvá postava utrpěla malé zranění. Stojí-li bojovník za překážkou, získá tím krytí. Tím se snižuje zranění, které obdrží. Ale i překážky se útokem poškodí a přestanou plnit funkci krytí. Jadviga je dobrý jméno. Káma, vůbec nevím, jak to číst. Jadviga? A Chadviga? Může být Mexikánka? Asi ne. Tak, vyberem Krištofa. A jasně, takže tohle to ani není potřeba číst. Tady jsou ještě nějaká akční body a akce. Budeš to číst blbě, to asi určitě, no. Vám, že tady není žádný Polák, kterýho by to mohlo jako zneuckýt. Všimni si, že kromě používání útočných nebo obranných schopností máš i jiné možnosti, například pohyb tvé postavy nebo úplné přeskočení akce, to jsou tyhle ty dvě ikonky. Zatímco obě akce spotřebovávají akční body, tak pohyb spotřebovává výdrž. Přesun Krištofa na lepší pozici. Počkej, takže já ho můžu šoupnout. Já ho mám šoupnout sem, aha. Jo, sežralo mu to výdrž. Ono to sežere výdrž a už ne akční body, je to možný? Jednu výdrž. OK.
označíme Krištofa, nalezený cíl a bojovníci na obou stranách zaujímají místo na jednom ze dvou vodorovných pruhů. Jasně, to jsme viděli, jsou ty liney, že jo? Všechny cíle napadené z druhého pruhu jsou považovány za okrajové a obdrží tak 15% bonusové zranění. Ten překlad tady mi nepřijde úplně dobrý. A toto platí jak pro tvou skupinu, tak pro nepřátele, ale nevztahuje se na nepřátelské těžké zbraně nebo obrněné jednotky. OK. Takže zaměříme granátníka a dáme mu z boku. Dobře, to jsem možná čekal trošku větší damage. Ale upřímně, tenhle ten frajer, jak se jmenuje? Kazimír? Asi Kazimír. Bude Tiger 1 skvělý. Asi jo, tak ve Varšavském povstání, pokud vím, historicky poprvé nasadili Němci Sturm Tigera. Takže, počkej, pašovaná munice. A můžem boostnout tyhle dva. OK. Kopnosti mohou spustit mnoho posílení, které jsou zobrazeny jako ikony blízko bojovníků. Na tyto ikony můžeš najít kurzorem myši, zkontrolovat jaký jejich účinek. OK. Chudák. Tak, některé schopnosti mohou způsobit oslabení. Hoření a krvácení způsobuje průběžné zranění, jasně to jsou prostě bleed a fire damage dotky. Oslepení snižuje přesnost a nátlak zabrání v síli v provedení schopnosti. To má teďko na sobě, potlačení, ne? Nátlak a to bude asi to samý. Aktivní doba trvání, jak posílení, tak i oslabení se krátí dalším kolem. Dobře, tohle používat musíme Krištofa. A Krištof má teď boost, že to dá bleed damage. Ha, krvácí nácek. Tak. 8 damage mu to dává, jo. Vyhraj bitvu. Dobře, tím to končí výuka. Tak jo. Já ho mysnu. Takovej promarněný buff. Kámo, sice hrozně cool, že to tankuješ, ale pak se schovat spíš. No, je to nějaký amatérský překlad z překlady CZ. Jsem rád, že ten překlad je, protože zase bude se to číst líp. A myslím, že i lidi, kteří neumí anglicky, z toho budou něco mít. Ale přijde mi, že asi nebude úplně vončo, no. Udělí 10%, jasně. Takže na tohohle nácka. Zapalivovej sud, no jasně, jsi nikdy nehrál Duma. Jak se ho přitáh? Jak úplně hodil tu udici. Pojď. A jak toho Sturm Tigera chceš porazit? No nic, budu na něj polsky nadávat a budu doufat, že pojde. Ha, smrt. A ty zkus. Aha, neskusíš. Tohle taky neskusíš. Počkej, tak do hýly. My možná můžeme ho sestřelit už toho nácka úplně, ne? Yes. Ho. Hele, na Sturm Tiger budu prostě nadávat tak dlouho, až se rozpadne, no. Už se přičítají mrožo dolary. Nice. Pamatuj si, smrt je trvalá. Čau, Dájo, ahoj, vítej, rád tě vidím. Ať už v bitvě nebo při událostech je důležité udržet tvé postavy naživu a zdravé, zejména když se jejich zdraví nedoplňuje automaticky. Některé úkoly s odměnami se mohou jevit jako slibné, ale někdy je lepší omezit tato rizika a vyhnout se boji. Dája, 28 měsíců resap. Děkuju, kámo, vážím si toho. Díky. Skoro 3 roky, ty vole. A mimochodem, Bí se vrátil, nevím, jestli o tom víš. Tak jo, a my jdeme na další event, začátek. Poté, co tvé družstvo vybojovalo první bitvu, sestoupíte do katakomb města, kde se konalo setkání odbojářů. Není čas slavit první vyhranou bitvu, všechno teprve začíná, povstání započalo a boje nebudou snadné.
kostky jsou vrženy. Po splnění všech cílů v levé horní části obrazovky se zobrazí ikona. Jasně, a tím ji dokončím, jako v Darkest Dungeonu. Twitch blbne dá, jo. Blbne úplně všem úspěšně tady. A... snad to nějak v průběhu večera opravěji. Tak, shrnutí mise. Provádění misí vyžaduje čas. Na konci každé mise obdržíš rychlé shrnutí všech zisků a ztrát povstání. Také musíš vyřešit všechny situace, které se mezi tím odehrajou. OK. Tak, je tady nějaká událost. Jiná jednotka odporu hlásí, že se jim dnes podařilo zajistit větší množství munice. Protože ji však nedokážou všechno využít, nabídli vám, že se oni s tvým týmem podělí. Vyber, oč požádáš. Takže požádej o běžnou munici, dalekonosnou munici, těžkou munici. Můžeme si říct o větší podíl, protože emoce, anebo síla zastrašit je, aby nám dali větší podíl. Tak požádáme o puškovou munici. Získáváš dalekonosnou munici. Po krátké, ale zdvořilé výměně máš možnost rozdat čerstvé zásoby. OK. Jak se máš? Mám se prosím tě suprově. A teď koukám, že mi nefunguje ani ten náhled chatu. No, prostě ta půlka věcí nefunguje na Twitchi. Cool. A mám se suprově, jsem spokojený. Dneska nám přišel nový gauč, takže už konečně se i vyspíme pořádně a tak. Což je naprostá pecka. No a v pátek mi cesta domů tak jako byla neúplně příjemná, protože prostě mi selhaly brzdy v autě. Ale fungoval. Jo, funguje, koukám. Jede. OK. Nyní si v úkrytu odporu, tvá základné místo odpočinku mezi jednotlivými úkoly. Tady si můžeš zobrazit informace vysvětlující možnosti povstání. Dobře. A tady můžeš plánovat nové mise, dohlížet na zotavení skupiny, spravovat náhradu vybavení, najímat dobrovolníky pro odpor. K těmto činnostem lze přistupovat pomocí speciálních postav, což jsou tyhle týpci. Jasně. Tak počkej. Jo, a můžu vybavit nějakýma zbraněma. Jinak je zdravej, pašerák, celý slavný. Jinak se mám jako suprově, jsem fakt jako spokojený, nadšený. Tak. To jsou teda ty jednotlivé postavy. Dynamiku máme 99,3%, datum je 2. srpen 44, válečné nasazení minus 15. No, přijde mi to jako taková kombinace Darkest Dungeonu a jak se jmenovala ta, od tvůrců Frostpunku je to, This War of Mine. Takže tady je zdravotní sestra. A zdravotnice ti umožňuje sledovat zdravotní stav tvé skupiny. Jakékoliv uzdravení provedené v terénu je dočasné a nevydrží. Po návratu budou postavy na nejnižší zdravotní úrovni, jakou měli během mise. Aby se to tam natrvalo, budou muset pobít tady. Dobře. Jo, a toho mi to doléčilo, protože tutoriál, chápu. Tak. Tady to je náborář. Dobrovolníci nejsou tak schopní, to jsou dobrovolníci tohle. Jako tví jedineční povstalci, například se nemohou zdokonalovat, nemohou mít více než jednu osobní dovednost. Dobrovolníci umožní zaplnit mezery ve složení týmu. OK. Ahoj Langago, čau. Čau, ahoj, jo, on blbne Twitch, no. Tak. Hele, OK, navrbujem si Patrici. Jo, a úplně nevím, jestli chci dát. Vyber dovednost, barikáda. Zručnost, pomocná ruka. OK, asi dáme pomocnou ruku, ať je to další healer. Dáme jí kar 98. Fajn. Máme teda dobrovolníka, takže evidentně budu mít tyhle tři hlavní postavy a k tomu můžu verbovat nějaký dobrovolníky. Takže asi nebudu mít hera jako hera. Pro Patrici, to je vůl.
a vypadá to, že nikdo přejmenovávat nejde, takže jsem se těšil, jak vás pozabijím ČT a ono nic, no. Tak a... Takže teď jsme kliknuli na tady toho divného pána. A tlačítko odhodlání tě bude informovat o stavu povstání. Zde můžeš sledovat celkový stav povstání jednotlivé skupiny odporu v určitých okrscích. OK, aby povstání bylo úspěšné, musí každý den dojít k nějakému útoku v okrscích města. Výchozí stav povstání není nějak optimistický a bez útoku na Němce bude povstání brzy potlačeno. Tvým úkolem je zvládnout tento deficit prodloužit. Povstání udržení vysoké morálky ve všech okrscích. Dosažení nulové hodnoty odhodlání znamená, že povstání nemůže pokračovat a hra končí. Když budeš připraven, klikni na novou misi. Tady jsou mise, tady je průzkum. Ahoj Irene, čau čau, rád tě vidím. A co ty dáju, jak to jde, jak pokračuje box? A průzkum ti umožní pomoci tvým okrskům k získání zástop. Zásoby zvyšují část morálky okrsků. Pokaždé, když se tvá skupina vrátí do ukrytu, existuje 50% šance, že bude navštívená oblast poškozená. OK, průzkum, tam zatím nemáme nic. Čekat. Tady můžeme přeskočit den. Tady se nám healujou bojovníci. Tady můžu kupovat a vyměňovat a opravovat a takovýhle věci dělat. Potřebuji vyznamenání. Povýšíš postavu. Oh. Cool. Dobře. Jo, já mám pocit, že v poslední době hraju takový dost neznámý hry. Prosím tě, tahle hra byla součástí Humble Bundlu. A posledního je to Varšava, je to o povstání ve Varšavě, logicky, za druhý světový války. A je to něco jako Darkest Dungeon, jinak Twitch mi právě v tuhle chvíli ukazuje, že jsem offline, jo? Jen tak mezi náma. Tak, archivářky umožní přístup do kodexu, který ti umožní poznat životní příběhy mých bojovníků. OK. Tak jo. A jako obvykle je to na spokovo přání, tak. Potom až v září. Takže budeš mít prázdniny volný, to je taky fajn, ne? Jo, to je ten kodexář. Tady je nábor a tady je kněz. Návštěva kněze tím umožní zobrazit seznam všech bojovníků odporu, který padli při povstání. OK. Cool. Takže nám nezbývá asi nic jiného, než se pustit do nějaký mise. Takže dáme novou misi. Pokaždé, když se vydáte do města, informátor označí vaši mapu dostupnými misemi. A ten divný pán v kabátu je informátor. A každá mise může trvat i několik dní, a protože tvůj tým nemůže být všude současně, můžeš si zvolit pouze jednu misi. Zbývající mise se lžou, takže dobře zvaž, na kterou misi vyrazíš. Dobře. A tohleto je opravdu kombinace Darkest Dungeonu, This War of Mine. A je to, zatím to vypadá velmi, velmi dobře, velmi slibně a uvidíme, jak moc dobře to bude nebo nebude fungovat, jak moc nás to bude nebo nebude bavit. Takže tohle je na 3 dny a musíme neutralizovat 3 jednotky, jo. Takže prohlížení podrobností misi ti umožní zkontrolovat její načasování a požadované cíle a odměny. Když mi se selže, okrsek získává bod opotřebení. Podrobnosti okrsku ukazují jeho současnou morálku a nahromaděné opotřebení. S každým dalším dnem klesne morálka všech okrsků, přičemž pokles morálky se rovná hodnotě opotřebení. OK, taková deskovka trošku tohle. Měj na paměti, že příjem okrsku bude ovlivněn nízkou morálkou. Pokud morálka okrsku klesne na nulu, bude ztracen. To bude mít za následek ztrátu příjmu i misí. Dobře. Já tam prostě vidím tu černou, jako jo, no. Že aspoň nějaký, no jasně, vem si dovču, někam vydáš. Snahy o odpor v okresku 06, je to na 5 dnů. Všechny mají stejný ten, jo. A zkusím nás tu jedničku. Tam je prostě neutralizujte nepřátelské jednotky. Je to na 3 dny, jdem na to. Celkem se mi líbí to povýšení postav skrze medaily, to je hezký. Jo, je to pěkně vymyšlený. Jako zatím se mi to líbí, uvidíme, jak si narazíme na nějaký větší problém. Tak, zatím mi přijde, že je tam hrozně moc textu, jakože minimum příběhu,
což jako na jednu stranu dává smysl, a hrozně moc textu, který to vysvětluje. Mi přijde, že třeba v Darkest Dungeon tolik textu na začátku nebylo. Jo, ale uvidíme. A než se pustíš do mise, musíš si vybrat složení své skupiny v rámci daného limitu pro tento typ mise. Kliknutím levého tlačítka myši na ikonu bojovníka ho vybereš, poté klikni na volné okno, OK. A pamatuj, že úspěch tvé skupiny závisí na správném umístění na bojišti. Do bitvy vstoupí tvé postavy ve formaci, kterou nastavíš na této obrazovce. Svou skupinu na misi vybav dostatečným množstvím munice tím, že klikneš... Jasně. Tak. Kdy problém byl v tutoriál, ale... Hele, tu chcem hodit asi do... Počkej. Oni jsou všichni tak jako backline, ty vole. Mi přijde. Hele, ty můžeš jít do frontliny. Ty budeš front. Ty budeš back. Myslím, počkej. Můžeš léčit odkudkoliv, kamkoliv. Dobře, takhle. Takhle a takhle vás dáme. Víc jich rozmístit asi nemůžem, ne? Ne, jenom 4 vždycky. OK. Teoreticky mě kámoška požádala, jak si ji postarám o psy, co bude s přítelem na dovolené, takže asi budu muset dovolenou využít na ten týden. A tak to je taky příjemný, ne? Taky pohodička. Takže máme tady, můžeme si vzít světlice, odhalí všechny zajímavá místa v oblasti, lékárničku... A maskování, takže můžem udělat ambush, to zní taky dobře, kompas, zvyšuje efektivitu při pohybu misí. Nevím, co jsou ty. Počkat, tohle ukazuje, kde je ten týpek jako nejto? Nejpoužitelnější, nebo co to ukazuje, to modrý? Asi kde je nejpoužitelnější, ne? 2 feny německého ovčáka, no, nevím, jestli zrovna, když se hraje tato hra, sem tahat německého ovčáka, kámo. Tak, OK. Dostupné události, 6 bitev, 1 událost, 2x kořist, a tady máme hned událost. Tak se podíváme, co jak v této části města se děje něco neobvyklého. Tvůj tým vstoupí do bývalého malého kostela, jehož stěny byly poničeny nepřátelskou palbou. K tomu překvapení vás tu přivítá kněz, který tu stále plní své povinnosti, i když po tajmu pochopí, že jste členy odboje, a nabídne vám pomoc. Tak. Musíme si odpočinout a popřemýšlet. Tak, plus 1% spoury. A všichni jinak dostali XPčka. Nice, to je cool. Tak a zkusíme jít teda za šipkama, jo. Ale vůbec netuším, kdo to mohl hrát. Já jsem jí zmerčil až potom, co mi o ní řekl Spock. Tak hele, mají tady medika, mají tady plamenometčíka. OK, ten plamenometčík se mi asi líbí nejmíň, jako suverénně. Jak tady stojí s tou kabelkou? Takže počkat. Ale tak zkusíme rovnou full damage do nich. A uvidíme, co to provede. Tak, výborně. Au, kulka s pozdravem. Dobře, a musíme jí dohealovat. Crit heal plus 30, dobrý den. Ale... Neuhořil nás, což je úplně super. Operace, kryjte se za barikády třeba. Tak, střela nic, nalezený cíl. To byl i poslední kryt, já si taky myslím. Shit. Byly 3 HPčka. F.
frajerovi. Bojové vylepšení, jak má takovej Mengele? Ty počkat, dorazíme tyhle dva. Samozřejmě, že když to potřebuju, tak mysne. Takový běžný. Dobře. Yes. Tak, tím pádem jsme se jich zbavili celkem obstojně. Hoří nám medička, což asi přežijem. A dohýbujeme si Krištofa teda. Splnili jsme si vedlejší quest. Tak. Dohýlujeme i, ať se nám nedostane pod nějakou kritickou hranici. Vystřelíš na zdravotníka SS, tak si to budeš brát osobně? No tak to asi rypnu. Okay. Ty dáš pašovanou munici. Já mám rozestavený pěkně blbě teda. Co by na to, frajeři? Ten červený kříž není terč? No já nevím. Mně to tak skoro přijde. Tak. Teď se teda pustíme do toho SSáka. Mám říkat, co všechno jak chceš špatně. Hele, klidně, jako lifruj to sem, ty zajímavosti. Proč vlastně ne, že jo? A dohýlujeme si zase jí, protože prostě jinak bude nedohýlovaná. A ty mi vystřel na tohle cápka. To byl ale příjemný kryt. Teďko mu dám určitě za 16 příští střelou. Tak ne, za 11. Vylepšuje sám sebe. Tak si z ní stane incredible medic. Tak pojď hele, snipni ho. Tak už tady zůstal jenom ten medic, no a ten se nějak jako nemá upřímně k tomu, aby zmizel. Takže ignoruje krytí. Shit. Počkej, tak do něj pustíme dávku, nebo se jim utí, co je lepší. 16 až 24, 19 až 28, větší šance na zásah, poražení pancíře minus, plus. Dávku. Jako rypísek, no, medic. SS u waflí fakt nevím, zdravotníci měli jenom ruka jako s klasickou helmu s červeným křížem v bílém poli. Aha, OK. Takže neměli ten, a tak ono to dává asi smysl, že tady bude ten, ten kříž i na tom. Ten kříž i na tom hrudínku z takových jako gameplay reasons. Ale jo, to je zajímavý info třeba. Přímá střela, pojď. Prásk, kritický hit do medika. Ta docela krituje ta paní. Ale má třeba na opasku dvě zdravotnický brašny, to nikdo, jasně no. Tak, vezmeme všechno. Dalo nám to spoustu věcí, munice a tak, tady se je spousta eventů, tak uvidíme, tam nic jiného nezbyde, než se do nich pustit upřímně, zatím o nás nevědí a tady je bedna s municí, pokračovat, zničený nákladák i s kompasem, pecička, to bylo peněz, lol. A tak ten zajímavý sběratelský koníček, že jo, zase. Ten SS mám tady. A tohle je hádám nějaký inženýr nebo něco takového. Dobrý den, pánové. Dobře, no, jsem od toho čekal asi maličko víc. Pozbuzení, jak za něj stoupnul s tou bouchačkou.
To je démon. To je kulometné mužstvo. OK. Použil demoliční nálož. Frajer. Ty dva chudáci vzadu to má bednu na munici do kulometu, jasný no. Ty dva chudáci vzadu to kupujou jako suverénně nejvíc. Až je mi jich skoro líto. On mi do ní krytnul. To je ovšem nemilé. Nice, sejmuli jsme dva najednou. Tak se mi to líbí. Jaký převlečák. Prosím tě, ty dohýluj jí. Výborně. Go. Tak, super. Ty dohýluj jeho. A ty teda... Jo takhle, já mám raketomet. Teda bazuku. OK, to jsem úplně netušil, to jsem si mohl zkoušet předtím, nevadí. A... A já misnu. God damn it. Kdybych chtěl misovat, tak si můžu zahrát XCOM, ale tohleto je pozitivní. On misnul taky. Naper to tam do něj. Vypadá to na minomet, viď? Něco takovýho. Jako minimálně to drží, jako by držel asi minomet, bych tak jako očekával. Dobře, nic, nevadí, ještě jednou. Za 6, ty vole. Co mu dělá ten boost? Jo, plus 40% odolnost, aha. Ale teď mu spadnu, nashledanou. Nemůžu toho oficíra zajmout a mučit teda a dostat z něj nějaký informace. Tak, první pomoc. Výborně. A tady to chce jakou munici, když jsme u toho, puškovou munici a 5 dokonce, no. Shit. Mě asi nezbyde nic jiného než, no i když, počkat. Tohle udělá co? Teoreticky bych mohl jí boostnout, teda tý pašovanou munici, tím pádem ona bude mít bleed damage, který jí teď nespadne rovnou. Počkej. No takový jako nápad, jo. Oklamem toho týpka, tím pádem on nebude moc střílet. Jasně. Teďko. Ty jí dej ještě jednu pašovanou munici. Tím pádem bude mít krvácení 2, 80% šance na to, že způsobí krvácení. A teď to do toho oficíra pustí. Za mocných 12 a on... A on to rezistne, ty vole. Jako... Počkej, můžu já se mu podívat do inventáře tomu týpkovi nějak? Nemůžu, co? Že bychom mrkli. Že bychom mrkli, co to vlastně nosí. Protože ono tam jde někdy dělat nějakou zprávu tohodle. Je takový management. Ježiš, to jsem nechtěl. No, tak dámy a pánové, tomuhle se říká overkill. Jako představte si, jak už byl zdamagovaný ten oficír. Představte si, jak tam jako leží z posledních sil. Tahá toho Lugra
a vy tam přijdete s tím granátometem a prdnete mu to do obličeje, jo, prostě maličko overkill, maličko decentně. No počkej, co já bych mohl tady teda nechat? Co je tohle? Kiška munice. Vatika si úplně nepotřebuju, co? Tady nějaká další zásobárna. Taky vzít nemůžu všechno. No a nám teda nezbývá nic jiného, než se pustit do boje s tou hlídkou, no. Halt! Halt! Čau, Mikey. To je čoklopán! No počkat. Dobře, tak tohle je přesně ta chvíle, máme ty těžké munice docela dost u sebe, tak tohle je přesně ta chvíle, kdy vyzkoušíme, jestli bude fungovat tak, jak si myslím, že by mohla, jo? Rip pes. Tak budu vypadat na konci července. Kámo, hrozně tě potřebuju vidět, takhle, v tomhletom oblečku. A blbý je... To zkusíme oklamat toho Vojcla. Ty co vy na to, frajeři? Jo takhle, oni se, tak to mi úplně nevyšlo tak, jak jsem chtěl, já jsem upřímně doufal, že... já jsem upřímně doufal, že tím toho pána jako... jako to, no. Jako, že ho vyřadím do té druhé řady. A v podstatě je to hodně podobný Darkest Dungeonu, ano, akorát se to děje ve Varšavě. Tohle, hodně lidi říkají, že to nemá tu hloubku Darkest Dungeonu, a to asi uvidíme až pozdějc, že to nemá tu hloubku Darkest Dungeonu a že to není úplně jako vončo, no. V tomhle směru. Tak. Dobře, odpravíme čokliska. To počkej, on už nemůže, dobře. Nejdřív dohýlujem tady Kryšota. Puntovek tam je kotel, jo no. A teď to zkusíme vysvětlit tomuhle pánovi, ono asi střílet tou puškou nemá moc smysl. Tady dává spíš větší smysl použít ten nalezený cíl, který... Já úplně vidím, jak si samon nedal šípsej, ty vole. A ten nalezený cíl, který by měl ignorovat krytí, je to tak? 37 damáž. Ty puškový munice mám jako dost nedostatek. Jako chtěl neplejtvat ideálně, kdybys mohla dát, co? Jo, dá to, dobrý, nice. Tak, máme splněno, dokončeno. Tady jsou teda nějaký další Němci, úplně nevím, jestli se to vyplatí, jít je. Možná by se vyplatilo si ještě dolutovat těžkou munici odsud. Ale já úplně nevím, jestli má smysl jít jako do bitvy, já bych se na to asi vykašlal. No už nám to nic moc nepřidá, ale když jsme to ukončili, máme 3 zraněný teda, což se dalo asi čekat, kromě Krištofa. Máme teda vyznamenání, tím si můžu zvýšit level, máme nefunkční pistole, kterou můžeme prodat, 500 XPček a nějaký loot, což je fajn. Tak. Válečné zdroje minus 15 den, to je zrovna blbý docela.
Tak a nastala nějaká událost. Jen málo bojovníků z odporu se rozhodlo dobrovolně zacházet s výbušninami. To proto, že předpokládané přežití takového vojáka specialisty bývá kratší než u ostatních. Postání však jednoho takového jedince během nedávné akce našli. Vzhledem k jeho zkušenostem s výbušninami jej velitel přijmul do našich řád Vanda. Dobře, takže dostali jsme Vandu. Vanda bude asi sympatická. Musíme akorát držet Vandu dál od Langagi. Tak hele, máme tady všechny zraněný. To je hrozně na prd. Ale zase je tady Vanda. Ta má Piat, tak je to Piat, prosím tě. Což je protitanková puška, pokud se nepletu. Vandu bych nechtěl nasrat s tím, co má. Asi. Tak, tohle můžeme asi teda prodat, tuhle zbraň. Bychom třeba potřebovali, ty vole, nakoupit nějakou munici, si myslím. Opravovat nic nepotřebujeme. A možná někoho naverbovat. Tak, co bude mít za skill? Za A, ať má... Co dělá? Má docela vysoký crit, ty vole. Plus přesune nepřítele do druhé řady, to se docela hodí. A barikáda... Zručnost, obnoví jeden bod výdrže, odstraní nepřátelskou akci, to je super. Mocná ruka, tak dáme zručnost. Tak, Piat je zajímavá špuntovka, no to jako rozhodně. A je blbý, že v podstatě všichni ty týpci, co tady jsou, tak jsou zranění. Takže já úplně nevím, jestli jako, tyhle se mi vyplatí čekat jeden den, nebo jestli prostě najmout ještě jednoho týpka a poslat... Ale mu ještě dva, ty vole. Počkej, najmem ještě jednoho. To bude healer. Tak. Teďko máme teoreticky, co můžeme poslat, jsou tyhle tři a Vanda. Jo. Tak zkusíme dát novou misi a uvidíme, při nejhorším to bude jako fail, no. Tak, znič nepřátelský Sturmpanzer. Děláš si srandu? Když... To není možná zas tak blbej nápad. Zkusíme to. Zrazit německé síly. Když se Vanda zabaví, hele, tak to zkusíme, no. A na druhou stranu, my bychom možná potřebovali, ty vole... Bychom potřebovali spíš tady misi, jak to neklesne ještě níž, ta obyvatelnost a morálka a tyhle věci. Kde byl ten Sturmpanzer tady? Ale tak jo, tak se na něj zkusíme podívat, no. Připravit na akci. Tak. My tam potřebujeme Vandu. Vandě je nejlíp v backline, to tak jako vypadá. Dobře, Vanda půjde do backline. Ivona půjde vedle ní. Tak tam potřebovala ještě někoho, ale... Třeba toho Kazimíra? Jsem tam hodit Kazimíra. A Patrici. Takhle. Vanda, hádám, spotřebovává hlavně těžkou munici. Já si myslím, že takhle by to šlo. Jenom 108 tý puškový, ty vole, to je málo. Dobře, Kazimír teda bude zdemidžovaný od začátku, takže
to musíme nějak jako vyřešit. Anyway, podíváme se teda na zoubek Sturmpanzerovi. Oj, zahlídala nás německá hlídka, dámy a pánové. Pád takovej vrah. No. Dobře, tady ty vypůzky holky. Oni si vymění pozici. Dobře. A Wanda. Pět a vysoká šance na blíd. Dobře, a ničitel štítu dělá co? Snížená přesnost proti pěchotě. Dobře. Já bych to viděl klidně takhle. To úplně nevyšlo tak, jak jsem doufal, že by mohlo. A má prostě fakt jako minomet, ty vole. To je hrozně stylový. Ty vole, ona může střílet jenom... jenom jednou za kolo, jo. OK, tak tady postav ještě jednu překážku, protože prostě proč ne? Čau, Teroku, ahoj, vítej, rád tě vidím. Tak, ty to vysvětli tady těm týpkům. O, no tady, toho docela lituju, toho frajera. 4,60, ty vaj, potřebuji dohealovat. Už se nestihnu. On ripnul. Ty vole, počkej, ale ona je jediný healer, který ho mám. No tak to se okamžitě dohealuje, ale... Au. Ale dohýluj se ještě jednou. Ale díky Dájo. Měj se krásně, čau čau. A zase někdy ukáž. Tak. Ty zkus střílet, tavarišči. Ona mysne, ty vole. Je tady něco... Vedle, ty vole. Dobře, Dájo, dobře. Já to projedu jenom na tom, že nejsem schopnej je prostě hitnout. Tak, ničitel štítů. Prostě je zkusíme umlátit tím raketometem, no. Shit. Odolal, pecka. Ale ty se dohýluj. Ono to je docela hard, ty vole. To jsem nenáviděl 7x po sobě my a můžem, no jasně no. To mě taky úplně triggeruje. Ale zkusíme tohohle týpka přesunout. Co vy na to, frajeři? Tak. Wanda ještě střílet nemůže, ale... Ty střílet můžeš. Ale tak jim to zkus vysvětlit. A to by docela i šlo. No
No, ono, co je jiný, co nemysluje, je heal. Jestli si vzpomínáš, v Darkest Dungeonu máš okultistu, že jo, který ti jako healem sice nemysne, ale dá ti takovej kryt na blíč, až se z toho posereš. Vanda žere těžkou a puškovou? Ne. Vanda žere jenom těžkou. Jenom těžkou. Ivory, 12 měsíců, děkuju kámo, děkuju, vážím si toho. Počkej, zkusíme. Zkusíme sežvejkat. Tyhle dva. Yes, přišli o plamenomečíka, super. Granáte. Děkuju Ivory. Že se taky velmi, velmi respektují, že se ti povedlo se odtrhnout od toho věci. Ne, tam má jenom ten raketomet. Tam má jenom ten raketomet, nic jinýho. A že se taky odtrh od elitu. Tak, Wanda zahořela pro věc. Kolik má těch granátů u sebe, ten frajer. Hele, já potřebuji, abyste mi někdo sestřelili konečně toho pitomečka vzadu. No, konečně. Tak, teď můžeme použít ten čas i pro nějaký dohýlování. Ona má jenom ten piat, takže to není tak hrozný. Nemáš akce, jo. Vedle. Jeho maska je fakt jako creepy, ale mezi náma. Počkej, oklamání. Já nevím, jak moc to slyšíte, ten dubbing, ale ten dubbing je fantastický. Co mi na to, frajeři? Akorát to oklamání úplně jako nevyšlo, no. Doufal, že by mohlo fungovat. Odtrh, píšem v pauzách mezi kombatem a repérem. OK. To už zní víc jak ty. To je pušková munice, ale. Holka modrovoká, zab ho. Ona mysne. Ona prostě mysne, konečně. Já doufám, že se mezi jednotlivýma fightama dohýlovávají teda, aspoň jako, protože jinak další fight je docela problém. No samozřejmě, že ne, ty vole. Nice, balíček. Ty vole, ne, že by tam bylo něco zajímavého. Další balíček. Pojď. Lékárničky, jedna. Ty vole, koho dodělovat teďko? Dohýluje mi, jak nepřijdem o healera. Ona má, ne, ona není one use. Super, akorát přijdu o APčka. Máme, tady jsou nějaký, to bude asi ten hlavní úkol, co? Patřen nepřátelský Sturmpanzer, je na čase jednat. Fuck.
dáme frizom popalit. Dobře, tady máte pašovanou munici. Hezky, krásný kryt hned na začátku, to je přesně to, co jsem potřeboval. Ničitel štítů. Co s tím mám asi kurva dělat? Vedle, bomba. Taky mi snul, aspoň že tak. A děláš si srandu ze mě? Ještě kulomet, to je vončo. Ty ho prostě musíš dohýlovat. Už já mu dávám za 17, ty vole. Ještě si zakrytuj, to je vončo. Potřebuji zbavit toho inženýra. A to tak, že hned. Tyba, tohle byla asi hrozná chyba. I když dobrý zatím. Ty mi dohýluj tohohle cápka. Musíme dohýlovat Vandu. A nevím, jak často on může používat to hlavní dělo, ty, ale mám z toho celkem strach upřímně. Dobrý, ten je mrtvej, pes to přežil. Dám 16 HPček na něm jenom. Ona bíjí. Shit. Postav tady barikádu. Třeba to něčemu pomůže. Ty dohýluj tohohle cápka. Au. Tak už jsme minus jeden, jo? Tohle bude nekonečný, jak je on ten strach. Dostal 22 damage. To možná zas až tak nekonečný nebude. No to naopak bude možná velmi rychlý tohle. Můžu zdrhnout z boje? Jako já nemůžu přijít... Nemůžu přijít prostě o dva hera. Prostě to nejde. Tak.
Dnes si mnoho postavců uvědomilo, co pro ně znamená jejich město, pohltilo duch temné nostalgie, když nic jiného, tento settlement sentiment je donutí vytrvat, ok. No, tak na Sturm Tigra asi zatím ne, to vypadá, že to je jako boss fight, který fakt jako bolí. Situace je taková, že se nám Wanda a Kazimír budou léčit 3 dny, takže jsme bez nich. A tady pokud se nepletu, Job Patricie, a což je naštěstí jenom takový ten obyčejný odvedenec, takže to není zas až takový problém. Já si dosvítím. A budem teda doufat, že Sturm Tigra porazíme někdy později. Dobře, jdu si pro klobouk. Super. Mně přijde a je vrý, že tam jako furt tak jako rap gringíš, ne? Tak počkat, zkusíme se teda podívat, kde máme jaký mise. Nacistickou přítomnost Omeste. Zežeňte zásoby, tedy bychom se i mohli vyhnout fajtu. Nebo ho minimalizovat. Tak. Teď potřebujeme zdraví lidi. Takhle. Ty s tou karkou můžeš střílet odkudkoliv, kamkoliv. Dobře, takže ty 2 civily dáme dopředu. A vás necháme za gate. A mě ještě zajímá... Jovole. To musíme udělat takhle. Pro ideální využití. A jako Majky, bylo to minimálně nepříjemný, abych tak jako řekl pravdu. Já si možná říkám, i když jo, vezmeme je na tu misi. Akorát nám prostě dochází pušková munice, ale to takže jako masivně. No tak za 3 dny, ok. 3 dny jdou. Shit. Nacistická patrola. Další. A těch tady je. A první zásoby. Pojď mi vzít vše, bomba. Ty jsou další a ty po mně aktivně jdou. Do hajzlu, kým jsem v běh. Oficír Čokl, počkej, 2, 4, 5, proč jich tam může být 5 a já můžu mít jenom 4? Takhle můžeš střílet dozadu, jo. My to zkusíme jinak. Odstřel. Ne. Přímá střela, se potřebuji zbavit toho plamenomečíka úplně asap. Los! Jak povzbudil toho psa? Pamatuj na Hitlera, Čokle. Jako, what the fuck? No právě že ne, on dává taky docela damage ten pes. Ale v tuhle chvíli mě tankuje asi méně než ten plamenomečík upřímně. Drž se dál. Jo takhle on mě jako svičnul, jo. Dobře no. Pěkně. A víš co? Tu máš. Ochutnej raketomet. No právě, že takhle to nefunguje, to by bylo úplně nejvíc, jako kdyby to fungovalo takhle.
Tak, super. Mohla krytnout do toho druhého, ale nekrytla, což jako zas až tak nevadí. Důležitý je, že už teďko přicházejí o docela dost jednotek. Toho si odsunem. Oh, počkej, kritické vedle. Já jsem krytnul ten barel a děláš si srandu? Můžete mi říct, jak vypadá kritický zásah barelu? Vypadni na tamtu pozici. A ty mi přestaň žrát tu medičku. Dobře, střílej. Výborně. A zbyl tady jenom pes. A se psem si to vyřídí někdo, kdo má pistoli. Neplejte, máme munici. Tohle docela šlo, tohle byl docela dobrý fight, to se mi jako líbilo. Vyhraj před pátým kolem. Najděte skryté skrýče po celém městě. To je. Ale událost. Nějaký event. Pojď, co tam bude. Když procházíte nedávno bombardovanou ulicí, tlumené výkřiky vás upozorní na přítomnost některých civilistů zavalených v nedalekých troskách budovy. Vzdálený zvuk střelby ale zároveň připomíná, že jste stále hluboko v bojové zóně. Jakékoliv další pokusy o osvobození těchto lidí mohou ohrozit tvůj tým. Ale jdem na to, třeba to jako vyjde. Je na to potřeba síla, v síle má 3 Krištof. S velkou vehemencí se vrháte do odklízení suti, dokud nenajdete zavalené lidi. O několik usazených minut později je tvůj tým dovede do bezpečí vzdálenějších ulic. Takže plus 7 morálka a spousta zkušeností, hele, to se celkem vyplatilo. Mohlo se to dost ošklivě nevyplatit, tady je mimochodem bedna. Pecka, vzít vše. Tady je další event. Poslední na této mapě. Při průzkumu bytů v okolí se váš tým setkává s relativně nedotčeným opuštěným bytem. Jeho obyčejné a zašlé zařízení prozradí obývalém obyvatel jen málo. Není tu žádný důvod si myslet, že se ještě vrátí. Prohledejte byt. Může vést ke smrti. Intuice 1. 50% na úspěch, ale to se asi nalajsknu úplně. Rozhodneš se odejít. Plus 100 zkušeností pro každýho. Tady jsou další němčouři. OK. Já vím, že ty souboje nám dávají XPčka, ale já se jim chci upřímně vyhnout, co nejvíc to bude. Protože přesně takovýhle skupiny pak jsou docela problematický. Tak. My potřebujeme odstřelit toho oficíra o řadu vejš. No to byl ale příjemný kryt. Dobrý den, dobré ráno zlo, ahoj, vítej, rád tě vidím. Tak, teďko vezmeme raketomet. A zkusíme je tak jako poštelovat. OK, tohle bylo super. Tohle je dobrý začátek. Tohle je velmi dobrý začátek. Potřeboval dorazit tohohle cápka, tyjo. 11 až 18 poškození, anebo toho medika. 16, ty vole. Škoda, 2 HPčka mu zbyly, jak se máme zlo? Hut, takovej damage. Okamžitě si dohýluj. Kritický heal, nice. Se pořád hoříš pro věc, ale aspoň jsi kriticky dohýlovaná. Tak. Ale dorazíme tyhle dva. Bojové vylepšení. On se bojově vylepšil toho jediného, který... Dobře.
Zastřelíme tohodle cápka. Dal jsem si dish na večeři. Nice. To zní jako docela hezký den. Třeba to opatřit. Kapitána Německo z ní urobil, ano. Tak. Teď se to chce zbavit toho medika. A on už má jenom jednu akci, což je sice jako nepříjemný, ale my se můžeme aspoň v klidu dohýlovat. Au. Třeba to opatřit. Teď kdyby skrytla. A ok, ty sice hoříš. Tak, přesunul jsem ho, pecička. Přesně to jsem doufal, že se stane. Tak, ty už nemáš akce, jediný, kdo má akce, seš ty. Ty bys mohla dohýlovat buď jí nebo sebe. Tak jako tak jednu z vás, sebe dohýluj. Buď trošku svině, nebo život, halo. A já bych chtěl vyzkoušet, co udělá ta zručnost. Gut. Odstraní nepřátelskou akci. OK. Ono mu to fakt zabránilo hrát, ty vole. To je docela dobrá abilitka. To je slušný. Na moje narozeniny. Ultra kill je úplně ideální dárček. Jakože máme zabít tebe a všechny tvoje kamarády, nebo jak to myslíš? Dobře, tak nám nezbyde. On to mysne, ty vole. God damn it. Výborně. A odstrašující střela tu taky nemůžem. Protože na tu jsme málo vepředu. Dobře, jak se posunu víc dopředu. A teď střel tu odstrkující střelu. Ve style, jo takhle. Tak to jo, já jsem právě přemýšlel, jako, víš co, jestli už to není fakt jako moc velký sebemrskačství. 10 až 11 a ty musíš schopnej dát kolik? 16 až 20, boom, nazdar. Tak, pecka. My se jich zbavili. Lili. Zatím nevědí, je to dobrý. Ty vole, těch tady je. No jasně, no, jenomže takhle mě zmerčej. God damn it. No tak tohle je nepříjemný ovšem. Dobře, tak je zkusíme nejdřív trošičku pročistit. Ono mu to bere dvě akce, jo. Jo, a on mi takhle zničí ten kryt. To taky není úplně příjemný. Zabiješ tím někoho? Mohla bys. Yes. Retro shooter ve stylu Doom Eternal, jo. Jak vypadá retro shooter ve stylu Doom Eternal? Tak hele, ty... Odstřel tohodle cápka.
To byl pěkný damage. Au. On to teda vrátil tvý kamarádce, nevadí. A použijem znova ten granátomet. Jednoho jsme mysnuli, nevadí, ale jednoho to zabilo, to je důležitý. Dlý reveal trailer, ok, pošliš mi to na Discord, prosím. Třeba to opatřit. Jo, jak po ní jdou, ne, ale jak slepice po flusu, ty vole. Až 17. Pojď. 17, nice. Tak se mi to líbí. A ty zkus sestřelit tohodle. Bomba. Pošlem ti to, ok, pošlem mi to na facial. Ale, ty odstraň nepřátelskou akci. Vůbec nevím, jak to, že ty ženský řekneš, že to neudělá ten týpek, tak on to opravdu neudělá, jako, OK. A teď už ho jenom prostě musíme nějak jako upižlat, no. A ideálně nemisovat, jako. Tak, první co chcem, odstranit nepřátelskou akci. Zajkr, ne asi. Já bych věděl, co s někým takovým upřímně. Já myslím, že císaři se takový, se existence takových lidí vůbec nelíbí. Pak. Střílej. Děkuju. Oh. Zlo velký fotograf. To, že jsi dal na focení, prosím tě. Ty vole, oni o mě nevědějí, ale... je kompas. Tím kompasem asi nehnem. Ty vole, jak tam vlezu, jak mě uviděj. God damn it. Jo takhle, jsem ani netušil, že už takhle dlouho fotíš, člověče, se s ním nepochlubil. To je bordel. No takhle, my po nich pijatem, oni po nás granátem. Ono z té rýmuje teda. Jako já si pamatuju, že jsi postoval ty fotky z té Afriky, jak jsi byl, ale to mi přišlo takový, jakože prostě jo, jsem v Africe, podívejte se, mám krásné fotky. Co jim zbylo? Víš co, dohýlují, jestli jí fokusnou, jak je mrtvá. Jako mělo, no. Akorát jim to asi nikdo neřekl. Yes, oni to rezistli obě dvě. A on nám odstranil ten kryt. Parchant. Jo, ona to nerezistla. Dobře, tím odstraníme tyhle ty tři. Což nám asi vyřeší docela dost problémů. A jim to odstraní tři akce. Ha, já jsem dostal achievement triple threat, jako, mě se to líbí. Tak hele, zkus... Přesuň se. Kde musíš být na tu odstrkující střelu? A... kterýkoliv dvě pozice vepředu. Dobře. Tak jo. Též stream.
No ale jako ten jako africký stream by mohl být extrémně zajímavý, na to bych se rád přišel podívat. Každopádně máme jeden ten sekundární quest hotovej, což je jaký super. No, odstraní to zní i to oslepení? Ne. Do čeho krytnul? Do ní nebo do té překážky? Do té překážky očividně. Bude se anglicky kopafon lidí. No jasně no, to asi zrovna mě úplně nevadí upřímně. Tak hele, my potřebujeme asi za A dohýlovat tuhle tetu. To je jiná, která se nekryje. Totiž. A pak prostě ustřílet tohohle cápka vzadu, no. Tak. Jo, akci už jim neseberem. Což nevadí. Tak prostě budeme střílet. Au. Mimochodem, Ivory, až teď mi Twitch hodil, že si mám vzít ten klobouk, jo? Damage, krása. Potřebujeme dohýlovat tuhle tu tetku. Takže velmi rychle. Je úplně retardovaný. Ty vole, já nemám u nikoho akce už. Tebe, ale jsi potlačená, ne? Jo. Dohýlujem tetku ještě jednou. Jo, dobrý. Jo, to nejseš jedinej, to nejseš jedinej. A mě to tady střídavě ukazuje, že je vás tady nula a že nevysílám a tak. Takže taky jako hezký. Ne, to je problém na straně Twitche vyloženě tohle. Kedia. Jo, dokladen byte. Strkující nemůžu. Dobře, v tom případě čistou střelu. Yes! Úžas, to krytlo. Prostě vždycky se vyplatí útočit křížem, očividně. Prostě za všech okolností. A... Ty vole, nezvládneš ho dorazit, ty ono to sežere mý munice. 9 až 10, ty vole, při jim štěstí mu to jedno HPčko zůstane. Čistou střelu nemůžeš, ty nemůžeš nic. No nic no. Tak střílej, tavarišči. Ty to jsou ty, co jsem zabil? Jo. Super. Akorát tyhle mi docházejí action pointy a já jsem pořád nenašel všechny ty úkryty. No, tady jsou náckové. Tady je úkryt. Ale vemte, co půjde. Vezmem si spíš to rozbitý SMGčko. Tohle je třeba mechanicky úplně to samé, co v Darkest Dungeon. Prostě musíte spravovat ten inventář. Těm bitvám se vyhnem, protože prostě ty stojí víc, než nám dávají. Tak, pecka. 42 puškový munice, no to zase až tolik není, ale spousta těžký munice. Tak. Máme furt minus 15 za den válečných zdrojů, což je pořád jako dost nic moc. To asi nebudeš zapalovat louče, to asi ne, no. To asi ne. Co na to taky jinak říkáte, čete? Jak se vám to líbí? Do úkrytu byl přiveden nový rekrut. Dříve pracovala jako telefonní operátorka polské telefonní akciové společnosti Polský Telekom AS.
A tento podnik však nedávno zrušil a zakázal mu činnost nepřítel, vzhledem k tomu, že pokládání kabelu polního telefonu se ukázalo jako na nejvýš efektivní způsob přenosí informací, měla by jí přítomnost výrazně zlepšit výsledky práce odboje. Máme teda na palubě Helenu. Vůbec nevím, co jsou tyhle čísla. Vole, to je hustý. Ten art je pěkný, jako. Bar 98 nalezen, takže je to další puškař, jo. Ty krávo, kar 98, kar 98, ona má kar 98, no. Jo, počkej, já jim můžu. Jo, podívám se, kdo se všechno léčí. Jo, ale všichni, kromě Helgy. Jo, aktuální zkušenost. Jo, a já můžu pak vylepšovat ty schopnosti, jasný. A dávat perky. OK, to je hustý. I koho máme teda připraveného k akci? A tebe? 1000 zkušenost, ono se odemyká automaticky, mi přijde, ne? Ne. Aby bylo možné dovednost koupit, musíš mít dostatek zkušenostních bodů. Dobře, perky jsou na postavu použity automaticky a jsou vždy aktivní. Akorát stojí taky XPčka. Zvýší odolnost. BZ zvýší. Jo, body zdraví, jasně. Přesnost, OK. Ty vole, to je docela komplexní, jako upřímně. Co vy na to čete? Tako? Dost líbí, je takový jako hodně komplexní, hodně zajímavý. Já můžu opravit SMGčko. No jenom, že to zase žere tu, ne? Prodat. Prodat 5. Prodat 1. Tak a my budeme potřebovat počkat. Jasně, a my potřebujeme nakoupit prostě tu puškovou munici, bez ní už se nehnem. Co je tohle? Nefunkční granát, co stojí oprava granátu? Dost, ty vole, to jsem úplně nevymyslel tohle. Jdeme nakoupit puškovou munici, bez ní jsme prostě v hajzlu. Počkej, SMG žere pistol, amo? Děláš ze mě srandu? Počkej, tady teď nemůžu opravit. Jedna, co prodáme? Jeden tedle. Pár kišký munice. Super. SMG pistol revolver, slow damage, cheap and common. Super. Super, super, to se mi asi líbí. Tak jo, tak nám nezbývá než jít do další mise. Počkej, co ten průzkum? Můžeme ještě zpátky nějak? Můžem. Je takhle, abych musel, já mám přesně jeden kus zásob. Jasně, já si můžu za 210 koupit morálku a posilu, nebo nějaký mise. Dobře, ještě žiju, zatím se daří docela. 1, 2, 5. A 1, 2, 5. Fú, my musíme do té pětky. Jsem se našel guide, to takhle. Tak jo, připravit na akci. Já můžu jim tady mít zbraně? Nemůžu, co?
Kde se jim dá? Kde se jim dá mít výbava? Jo, počkej, ty rekruti. Počkej, když jsem ty SMGčka opravil, tak proč je nemůžu použít? Já asi můžu dát jenom na nový rekruty. Blízkavica. PPD 40. Aha. Ale nemůžu je dát na současný lidi, prostě co mám, to mám. Nebo ne? Jo. Oni mají prostě předem daný, co můžou mít. Ale zajímá mě, jestli teda můžu... Nemůžu verbovat nikoho, co je teda vás celkem smysl. Čekej, tak zkusíme... Už zase prodával, to je škoda. Pandé best AT, jo, říkáš. Mě zajímalo, jak je to možný, ty vole. To má. Ona má jenom kar 98. Možná bychom jí mohli dát jednu medaili. Tady dá 300 XPček, za což si vůbec nic nekoupíme. Jo, takže medaile nedá rovnou level up, ale prostě dává 300 XPček. No tak jo. Tady na 3 dny musíme prostě tu 5, tam už je to prostě v hajzlu. Jo, Wanda, jo, ne, hele, jasně. Ale to by je nejlíp vzadu. Wangi je nejlíp vzadu. Tak. Mám nějakýho healera? Kde je dobře tomu healerovi? Tomu je to celkem jedno. Super. To znamená, že si dáme vás dva dozadu. Čekej, můžem mít tohohle týpka vzadu. Dává to smysl. Jem dokonce mu tam nejlíp. Dobře, tak ho šoupneme dozadu. A dopředu šoupneme takhle dva civily. Okay, Žovitu asi ne, spíš Ivonu. No já bych i rád, ty vole, jenomže... Já jsem potřeboval změnit tu zbraní, jenomže problém je v tom, že já teď nemám už nikoho s pistolí. Já už tady mám teďko jenom dva volný buškaře, ty vole, a nemůžu si nikoho koupit. Přemýšlím, jak to udělat, ty vole. Jestli prodat... jestli prodat věci za kilo... Najmout si člověka, kterému dám SMGčko. Prodáme dva kompasy, dva elfí pláště, tak máme kilo, můžeme naverbovat, no jenomže, tak komu můžu, jaký můžu dát to SMGčko? Protože já jsem ty zbraně sice jako nakrásně opravil. A teď je můžu jenom prodat. Nebo ne? Kodexu taky nic. Dostupné zbraně a podle mě musím mít nějakýho hera, který může používat.
Je tam Henrik, žádnýho Henrika zatím nemám. Tak to bude možná ono, že já zatím ještě nemám hera, kterým bych ty zbraně mohl dávat. Čau, Jacku, vítej, ahoj. No, tak jako tak si najmem někoho z pistolí naverbovat. Ať je to... healer, hele, vejde, docela dobře. Ať je to healer z pistolí. Tak a vlítneme do té pětky. Je prostě dáme dozadu tyhle dva, Vandu a toho druhého cápka. A... potřebujeme týpka z pistolí a... ta Helena má pušku, no. Stojí, no. Potřeba ještě někoho s bouchačkou. A karku, no. No nic, no, jak tam šoupneme prostě dva healery. Jednoho s pistolí, jednoho bez pistole. To by skvěle vyget vykslo. to bylo rychlý, to jsem úplně nečekal. Takovej baťuška, důstojník Rona, odvedenec Rona. Dobře no, hezký. 3-5. 75 HPček má ten týpek? No ty vole. OK no. Tak jim to tam vypal. Počkej, co je nejnebezpečnější zbraň druhý světový? Tak hele, vy si dejte... a polní lopata, to je ono. Vy si dejte boost. Vedle, dobrý. S tím PPZáčkem. Zkus vysvětlovat a uvidíme, jestli to dá někomu blít. Ty vole, oni to rezistnou. Tak, zkusíme odstřelit. Ty vole, nebo... jo, odstřelíme toho nácka. On mysne. Ový bank. Ano. Au. Bolest. Dobře no, tady těch pánů se musíme zbavit. Ten umře za chvíli. Jak tancuje? Pinoš. Ty mi dohýluj tady Valtra. To byla myslel, že pojde už. Až teď ty vole, to je pozdě. Nechali jejich velitele popravit, fakt? Přímě ani netušil o jejich existenci. Dohodilo se střelit tohohle nácka. Super. Ne. Ty polský vlajky na rameni, to znamená, že to nejsou jakoby vojáci odboje, ale že to jsou sympatizanti,
nebo jak to říct, tady to máš rozdělený jakoby na dva typy. Jedno jsou takový jako hero jednotky, takový jako hero units, který prostě dostaneš skrz příběh, a druhý jsou v podstatě odvedenci, nebo oni to nejsou odvedenci, ale chápeš. Tohodle partizáni, no, oni ty odbojáři jsou ve své podstatě, že jo, partizáni, jako nice, kryt, akorát kryt do té barikády, ach jo. Tady potřeba. Není dost výdržek pro vedení akce. Pod něho. Pod. Vyšetřit munici. Za jedna. No takhle, ono ho to odstřelilo až dozadu, jo. Ten to přijde jako hrozná škoda do něj dávat. To stejně nezabije. Nic, no. Tak ho, ještě někdo ho pobodá, ty ho pobodáš. Ne, počkej, ty ho zkus oklamat. Co vy na to, frajeři? Zemská armáda, no jasný. Task failed successfully, ne asi. No, partizáni jsou s tvrdým i ne? Nejsou. Tak já tady půl roku čekám na to, aby ona prostě vystřelila. Ten náš kyský teda levej, ten týpek. Co a dost, ty vole. Ty do ní vystřel. Ty s tím frajerským cigárem tam běž a pobudej ho. A nemají z party nic společného. No právě tady se počítá s tím, že jako být partizán je jedna velká party, chápeš? Tohle je boj nebo není, nebo co to je? Ne, to bylo jenom ukryt, akorát čekali náckové hned za rohem. Tak. Dáme frisom popalit. Au. Počkej, zapal, ty vole. Kryjte sa. A z toho dva zapálený, to není vůbec špatný skóre. Umlátěj, ty vole. Tak a pojď, aplikuj bleed. Dva pojdou. Kulka s pozdravem. Dobrý den. Tak jasně víš co, za ty druhý světový musíš mít rozlišený na první pohled, bych tak jako řekl celkem. Tak, ten pošel, super. Tak. Odstřel tohodle, kryt za 21. Takže ten už dokrvácí. Au, ty vole. Okamžitě ho dohýlujte. Nice, ten misnul a teď pojde. Yes. Mě trošku štve, že to vyhodnocování debuffuje až jakoby po jejich akci. Tenhle nácek na odstřel. Nice. Za 23 kryťánek. Ty vole, ten mu dává. Chudák, tady láslo, ty vole. On se sice nemenuje Láslo, ale to je relevantní.
Ale ty dohýluj sama sebe ještě. A pak ho musíme prostě zabít už. Au. Mu tam dávku, to je ončo. To zkusíme maličko zariskovat, jo. Ty dohýluj jí. A ty osestřel. Yes. Jsem úplně viděl, jak to mysne, ty vole, on pak vystřelí ten granát zase. Přímě si jak nemůžu vzpomenout, co v téhle misi měl udělat. A, ah, okej. Okay. Tohle jsem v té misi měl udělat. Jo, a poberem všechno. Jako škoda toho... Dobře, s tím asi úplně pasovat nebudem. Dva, ty jsou další, jo. Počkej už, ne asi. Tak nikdy tě nefascinovalo, že raketáci, kteří ti chtějí uníst Pokémona, tak vždycky počkaj, až budeš mít jako po akci, než to provedou. A protože jsme tam našli nějaký zbytky pušky nebo něco takového. Přijde, že nevyužijí ty akční body, je škoda. Ale tady nějaký event. Podíváme se, co tam je. A tvůj tým, který rutině obchází mezi tábory, dorazí na stanoviště, kde vás uvítají svou beznadějnou lhostejností pár mužů, co zde v současné době slouží. Jeden z nich vysvětluje, že jejich vůdce při nedávné přestřelce s nacisty ztratil svého mladšího bratra, což zcela narušilo jeho osobnost. V důsledku toho ani ostatní muži nejsou ve skvělé bojové formě, protože existuje obava z toho, co by se mohlo stát, kdyby nepřítel znovu vyrazil k útoku. Dobře, no. Musíme vzbudit muže. Ty vole, Kazimír, emoce 3,80% úspěch, jo, nice. Jsou mladí, ale s tím si určitě poradíš. Bouřlivý tón slov tvých spolubojovníků rychle zvedá jejich morálku a přestože jejich vůdce je ztracený případ, jsi si jist, že jste právě pro tuto základnu koupili nějaký ten čas navíc. Morálka Mokotov plus 3 a 200 expů. Dává tak malý. To jo, tady ten raketomet jako aspoň krájí a krájí docela obstojně, tady jsou náckové. Tyva, nechci jít německou patrolu, děkuji pěkně. On už tady nic není, tady už jsou jenom bitvy totiž, tak můžeme dokončit misi. Jako tohle se celkem vyplatilo. Tohle bylo celkem fajn. Akorát mi ubývají zdroje prostě. Novinky tě pozbudí, jistý oddíl zemské armády, nazývaný Kompinos, zaútočil na nepřítele dokonce mimo město. Úspěšnost oddílu není velká, ale jeho snaha přináší důležité rozdělení nepřátelských sil a odvrací pozornost od aktivit povstání. Plus 3% spoury. Dynamika 95%, to docela jde si myslím. Venku na bitevním poli, žádný události další. Dobrý, no. To je to číslo, ty ve, těch 460 tisíc, něco. Tak počkej. A my bychom mohli opravit. 60, jo. Salva odrazit, plošná střelba. Blízkavica. Tak blízkavici prodáme. Zkusíme opravit tu pušku, co to provede. Zároveň zkusíme opravit i ten revolver. Nebude to počet Němců? Tyhle se nějak nezdá. Zbraně. Tak a Manlicher 1890. A hele, můžeme mít za tu karku, ty vole. Je to tak? Je to tak. No a najednou má lepší zbraň a jiný skilly.
odhad cel povstalců byl 45 až 50 tisíc, když by dávalo smysl, proč to číslo pořád klesá, to je pravda. To dává celkem smysl. A tím můžeme dát nový revolver, jo? Průrazná střela, čistá střela. 23. Jo, ten je lepší ve všech ohledech. Lebel model 1892. Jako důvod, ty vole. A vzhledem k tomu, že těm odvedencům, nebo povstalcům, nebo whatever, tak ty zbraně prostě nemůžem to, tak dává smysl ty zbraně i prodávat. Kar 98 fakt nepotřebujem. Pistoli jaky nepotřebujem. Tak. Podíváme se na novou misi, co tady máme. V jedničce nic, ve dvojce Jolibors. Zabraň nepřátelským minometům střílet na pozice postalců, dobře. Tady nic. Můžu jich jenom dvě mise? Ne, tři mám, dobrý. Posil vliv povstání v Okersku. Mám 20 už. Dobře no. Nefunkční granát. Tady nefunkční pistole. A tady bude nefunkční puška za to. Puška munice. Pušková munice. Zkusíme tuhle misi. Tak, budeme tam chtít tebe. To bude tak jako nejlíp někde tady, bych řekl. Na ten pistolník. Pistolník a healer. To by je úplně jedno, kde seš. Já by to chtělo i tu Helgu tam dát. Kde je nejlíp tobě? Úplně vzadu. Dobře, tebe šoupnu úplně dozadu. Tebe šoupnem vedle. Máme dvě pušky, dvě pistole. To si myslím, že celkem jako je obstojný. Tím pádem asi nepotřebujeme těžkou munici, ne, ale... Jo, potřebujeme, on má ten pět, no ale ne tolik. Nám stačí třeba 25 těžký munice, nebo tak. Si myslím. Takhle by to asi mohlo jít. Tak jo, jdem to zkusit. A máme tam, prvně máme v misi Helenu, takže to je prostě level 1. Tady jsou Němci. Tady jsou... O, zásoby. Dobrý den. Já přemýšlím, že zkusíme poprvé použít ten plášť. Ale tady jsou taky Němci. Tady je hlídka. Tady je další hlídka. Tady je event. Se pojáme na event. To je ten jediná událost tady na té mapě. Tvůj tým najde nepřátelskou střelnou zbraň, která byla vhozena do městské kanalizace. I když zjevně nemáš možnost kontrolovat, v jakém je stavu nebo kolik má munice, mohlo by se velmi dobře ukázat, že je to cenný nález. Ty vole. Taky to může být past. Ty vole. Když tvůj člověk zvedne zbraň, uslyšíš chladné cvaknutí pasti. Ozve se salva explozí granátů. Když se prach usadí, cítíš úlevu, když zjistíš, že je tvůj bojovník stále naživu. Tvůj spolubojovník je těžce zraněný a ty za ním spěcháš na pomoc. Dobrý, naštěstí nám to sebralo jenom akční body. Vypadá to, že to nezabilo nikoho. Těch hlavních jednotek našich. Tak, tady jsou ty minometi teda. My teda zkusíme použít ten plášť.
kamenometné hnízdo, je třeba ho odstranit. Ty vole, jakých tam je. Jo, takže tohle je taky jakoby boss. Dobře. ...44 na hit a děláš si srandu? Tohle to musíme dohealovat. Okamžitě jí dohealuj, ty vole. Dobrý, to je granát. Roztrhat. Jedna, dvě, to je nějaký sniper hit. Potřeboval asi sestřelit toho snipera v první řadě. Super. Au. Docela bolej, ty vole, všichni. Zničený minomet, pecka. Granáty! Tak, bad bomba. Traceno zdraví 54-55, no ty vole. Třeba to opatřit. 26 díl, to je vončo. Dohýluji i sama sebe, plus tak krituje, ne? To je jako what the f. Teda ne, že mi to vadilo. Průrazná střela. Ignoruje krytí, no tak to je pecička. Ta se nějak rozkrytovala, ne? Ty Němci asi už hodně serou. Tak, tohle frajera si posunem dopryč. Au. To zabolelo. Co to udělá? Chci vyzkoušet. Hluký cíl na konci kola k akci snižuje přesnost o 15%. Vlastně proč ne, že jo? Vidíte ty kryty? Like what the hell? Třeba to opatřit. Ale zkus ho rehealovat. Vedle, vedle, pět. A pět tý medičce zrovna. To nám úplně radost. Teď nemůžeš útočit na první pozici, je to tak? Vlastně nemůžeš, nevadí. 19.25. Shit. Nevadí. Tyvá, do toho frontu fakt nemám, jako... Co bych tam mohl spát moc. Mysne, ty vole. Tak jako, chápete to, jo? Nejdřív tam pokrytuju tolik, že to zničí ještě tanky o dvě mapy dál, pak ho netrefím ani jednou. Like, fuck you bro, nebudeš hrát prostě. Mě jak nevidím smysl v tomhle.
Hele, dobrou, dobrou, dájo, čau, díky, že jsi ukázal, rozhodně se zase někdy ukáž, budu jedině rád. Na dvě, co to stojí, ty vole, 6 munice. Zase nedá nic dělat. Třeba to opatřit. No ano, dohýluj se a pokecej si u toho sama se sebou. Mrt. Tahle puška je dobrá, se mi líbí. Tak co, dostanu minomet? Ne, ale je to docela hezký loot, ty vole. Tohle nefunkční SMGčko. Cut. Musíme použít jeden kompas. Já už to nemůžu znovu otevřít, nebo co? Já tam svůj zásoby, jo. Počkat. Použijem kompas, použijem ještě jeden plášť. Tak. Teďko tam hodíme plášť, hodíme kompas. Plášť si vezmem. Jet, on skončí. Přesně věděl, ty vole. Tak, teď zničíme to kulometní hnízdo a pak bychom měli být schopni... co to je, ty vole? Důstojník SS, OK. A tady je týpek, který má Panzerschreck. Oj. To nedělá zase takovej damage. To jsem z toho měl teda větší strach. Roztrhej tohohle hajzla vzadu. Tak si prohodí jo, on jenom po to. Poskočí o jednu pozici dál. Pak strach z toho týpka s tím Panzerschreckem, ty vole. Los. Patnáct až 18, jo. A ještě mysnu. To docela bolí, ty vole. Akorát buď je mám dobře rozestavěný, nebo to nedává zas až tolik. Tak, on přebíjí. OK. Ten bych ho rád zabil. Los. On už má boost, ty vole, a docela brutální. Má tady něco garantovaný. Jo. 13 až 17. Patnáct, pecka, že jsme se zbavili toho Panzerschreck pána. Ten, on už může? Aha. God damn. Ty musí zabít toho důstojníka teoreticky. Chci potřeba zbavit toho...
jinak. Strajíme mu akci, tím by mu mohl spadnout ten buff. Tak, použijeme těžkou munici. A úplně mysnem ten... Au. On už má 11, ty vole. Třeba to opatřit. Nice, odolali obě dvě, to jsou šikovní holky. Dobře, tak ne, tak to f. To jsem čekal, že tomu teda odolali, nevadí. Třeba to opatřit. Ale ty mi dohýluj, 26 crit. Dobrý den. Kouřová bomba, co dává za 17, ty vole, to není málo. Víš co, upřímně, není čas na hrdinství, podle mě. Víš, jako full nuke. Nebo taky full heal. Kdo má nejmý HPček, tahle a tahle. Třeba to opatřit. Jdi do healuj. Se střílej, ale za 5 tentokrát jenom. Takže dobrý. Ona mysne, ty vole. Jo, ale aspoň těm debuffům odolávaj. Já prostě budu misovat tak dlouho, až on si nás ugrilluje všechny. No, prosím. Hned je to příjemnější. Oh, že aspoň jednou trefila. Tak hele, a ty tou zručností mu sebereš akci a my se teď můžeme dohýlovat. Já teda nevím, jestli ty srdíčka, ten damage a to, co oni musí jakoby a to, co oni musí dohýlovat potom mimo misi, jestli se to vyhodnocuje až na konci fightu nebo už teď. Každopádně. Ne, ona má prostě úplně zápornou hit chance, nebo jinak si to nedovedu vysvětlit. Tak. Ty dohýluj, prosím. Děkuju. Tak už byste se třeba mohli začít trefovat, bylo by to hrozně fajn. Vládne ještě naposledy za flamit. Oni odolají, pecka, a teďko můžu... Nemůžu. Odstřelem. Yes, za 4. A tím pádem je po něm. My máme teda vyhranou tuhletu misi. Tak. Pecka. A ještě by tady někde měla být jedna kořist.
ale upřímně si nejsem vůbec jistý, kde. Mám trošku strach, že když ji budem hledat, tak to dopadne blbě. Ne, nemusí. Protože je hned tady. Pecka, vzít vše. Dobrý, tím pádem máme vyřešeno. Dobře, takže jakmile přesáhnou, nebo respektive podsáhnou nějaký zdravý HPček už v průběhu té bitvy, tak v tu chvíli už dostávají ty srdíčka do mínusu. Už nám jde dolů i ta dynamika. Tak, skvělá zpráva, po více než 18 dnech těžkého boje se jednomu z praporů zemské armády podařilo obsadit vysoce opevněnou budovu polské telefonní společnosti PLST. A mít tuto výraznou a tyčící se budovu v rukou povstání nepochybně pomůže posílit další operace v okrsku whatever. Plus 9 morálka, plus 8% spoury, dynamika zase 100% přes event, nice. To by docela šlo, si myslím. Tak, teď tady máme teda tyhle ty čtyři se healujou. OK. Granát. MG, ty vole. SMG chápu, ale MG. Bouchačka. Jo, takhle. To může, jasně. Náš pan pašerák. A on má vybavený zbraně teda tyhle. Tak mu dáme ještě MG34, no jasně. Nedáme, proč nedáme? Jo takhle, to musím dát za ten kulomet. Předtím měl co DP27. Tohle má větší damage. Je to méně přesný teda. A dává to víc obrany a má to větší šanci na crit. Jo, už mi to cvaklo, no. Mě to chvilku trvá občas. Ta hudba je super. Mně se všeobecně ta hra jako dost líbí, upřímně. Můžem nějaký průzkum už poslat? Žolibors, Ochota, Mokotov a Praga, jo. To to doplně, plus 14 morálka, jo. Jo, já si tím můžu dát ten průzkum. Náklady jsou 210. Kde mám nejmín morálky? Praga a Mokotov. Ten Mokotov je na tom fakt blbě, ale... No takhle, počkat. Já potřebuji nejdřív... Prodat... Ne... Prodáme SMGčko. Já chci funkční multi Twitchi, dělej něco. Jo no, já proto říkám, no, že jako ten mixer začíná být docela zajímavá alternativa vzhledem k tomu, že Twitch jako víc nefunguje, než funguje. Takže zkusíme teda Mokotov. Jo takhle, tam prostě bouchnu a ono to obnoví morálku. OK, to je cool. Tak. Takže tady máme získy přepravní bedny nepřátelských sil. Zlikviduj nepřátelské síly. A obnovte aktiva povstání. 1, 2. Musíme buď tu jedničku nebo dvojku, buď Žoliborz nebo Šrody meč, či je. To je, upřímně Inkvik, děkuju za tohle vyjádření
věrnosti, nebo jak to říct. Ale obávám se, že pro mě ve chvíli, kdy půjdu na mixér a ty půjdeš za mnou, tak tam budem přesně dva. Zkusíme získat přepravní bedny. A za co získáme granát? Teď dostaneme pušku, ty vole. 700 XPček, 500 XPček. Ještě můžeš zkusit Facebook Gaming. To je úplná tragédie, upřímně. Ale my jsme nerozdali ty XPčka, ne? Mám pocit. No, 3400, ty vole. Soukromý stream, jo, no. Myslím, že tak, jak by to dopadlo. Ne, že by to na tom Twitchi bylo jako o moc lepší, jo, v tomhle směru. Mrtvej streamer bude mrtvej a jedno na který platformě. Zlo, upřímně, jak? Jakože nejmín morálky v posteli. Když jsi tam sám, tak je to asi jedno. Bych tak jako řekl. Počkat, tak buď mu můžem koupit nějaký ability. Zvýší průbojnost pancíře o 40%, ty vole. A to je hodně dobrý. Nebo se spojím, jo, ti říkám, dneska je to úplně rozbitý tady, úplně. Já nemám ani jako list diváků, nemám nic prostě. Tak asi jak jako, pro mě je to, jak kdybych byl na Discordu a všichni jste měli mutnutý mikrofon. Ty jo, nevím, jestli ty pasivní nebo ty aktivní skilly bude mykat jako první, asi ty aktivní, co? Na nepřátelskou pěchotu, uhýbání, vyrovnanost. Průraz pancíře, já nevím, co mám zvolit. Krištof, Jadviga a Helena. Ty tři teď nemusím, Krištof, Jadviga a Helena, takže teďko musím vyřešit spíš tohohle cápka. Mrchožrout, na konci bitvy získej dalekonosnou munici, to je cool, ty vole. OK. Puškový granát. Vole, to je dobrý buff, to chci. A co ty? Ty zatím nic asi. A co Discord stream? Myslíš pro ty tři lidi? jenom jednou přišla. Zlo. Říkat pětkyšké munice, ty vole. Je průnik zbrojí sobě. Opraví překážku. A to asi chci. Se vůbec nevím, co je průnik zbrojí, ale třeba to bude zajímavý. Celý Twitch je buglej. Přepravní bedny nepřátelských sil, buď to, anebo zlikviduj nepřátelské síly. A OK, zkusíme tuhle misi. Tak. To je pak celkem jedno, kde seš, viď? Je to tak, takže půjdeš do přední linie. Dobře, jdeš dopředu. Ty musíš být tady. Pak potřebujeme healera, kterýmu je úplně jedno, kde je.
A to je pistolkový healer, to je pistolkový healer, super. A pak tam dáme teda puškovýho healera, který mu je očividně jedno, kde je. Jo, a těch puškových nábojů ale moc nemám upřímně, já nemám jako žádný náboje. No nic no, co asi nedá nic dělat. Chyba je u diváků, není to bug, je to feature, jasně. Jsem si mohl vzít kompas, ty vole. I přepravní bedny nepřátelských sil. Ale bedna. Ale hubá, do ní kopnu. Jedna ze tří. Já jsem si říkal, že je to až moc jednoduchý. Vůd pozorovatel. Ty vole, těch je. Smeč. Kolik to dává? 17 až 22. Proražení pancíře. OK. Ty dáš asi dávku. Ale nejdřív dáme krýtese a smahnem tyhle ty tři najednou. Nice, jednoho jsme rovnou ripli, protože to krytlo. Tak se mi to líbí. A ty jsi mi tam vlez taky krásně do rány, týpku. To nic nedělá tomu rá... dělá. Palebná podpora, what the fuck? On zvyšuje damage. To je dost nepříjemný. Vedle, to je ještě nepříjemnější. A to je sniper, když já jsem přehlíd, že je to sniper. God damn it. Dobře, zkusíme ještě jednu dávku. Tak a zabili jsme jim radistu, bomba. Tak, druhý kolo. Super, zabitý tyhle dva, ačkoliv mě to stálo docela kotel munice. Jau. Ty vole, okamžitě ho dohýlujte. Úplně ale jako okamžitě. Úplně do plnejch. Mrože, je tam sniper, jo. My si pokecali. Hrozně rád bych řekl, že je to fajn týpek, ale on je to prostě jenom kokot. Dobře, napustíme tyhle ty dvě holky. Vím se, že je tam sniper, ty vole, nevšim. Až teď, ty vole. Kryt a bleed, pojď. Odolal bleedu. God damn it. Tak ještě jednou odstřel. 16. Bleed, bomba. A ty jí dohýluj pro případ, že by mu to krytlo. Fakt? Kde je sniper, ty vole, nevidím. Like what the fuck? Bacha, může tam být sniper. Já, co já bych bez vás dělal, holky, co já bych bez vás dělal. Ty vole, ty mají taky dohled. Můžu prohodit tohle s překážkou? Asi ne, co? Na druhou stranu můžeme jim to docela obstojně vysvětlit. 4-1.
No, mi přišel, přijde teda, že tam ten samopal byl lepší. Je teda kulomet. Tak hele, nebudem plejtvat. Prostě ho jenom odstřelíme. Ona zrovna krytne, ty vole. Ty počkej na MG42, asi jo, viď. Asi bude MG42 zajímavější. Tak, super, kryt. A ještě to zničilo tu překážku. Tak si je můžu takhle naskládat vedle sebe krásně. A hezky jim to dovysvětlit. Odstřel tohodle. A prdnem jim tam granát. Tak za tu překážku, tak je to úplně super. Kryjte se, boom, nazdar. Shit, to přežil s dvěma HPčkama. Špinoš. Ty ho dohýluj, když to tankuje celou dobu. Ty zvuky zbraní nejsou úplně to nejlepší, no. A tak zase na druhou stranu pořád je to indie hra, víš co? A na to, že je to indie hra, tak je to docela jako dobrý. Au. Au. Vyhrál 70, no jako úplně klidně. Vyhrávala se ultra kill. A mi přijde, že zlo zas na něco narazil. Dáme fricom popalit. Tak napustíme si tu paní s pistolkou. A po kdej bleed. Yes, nebo fire, nebo cokoliv, to je jedno. Tak a střílej, tavarišči, a zapal ho taky ideálně. Koda. Happy. Mimochodem, když jsme u toho, tak Happy, naprosto fantastický seriál. Trošku brutální, ale fantastický, doporučuji. Akorát nesmíte být úplně jako to, dámičky. Tam hodně drog a násilí a takovýhle věcí. Dáme fricom popalit. Vodovodní trubka ráže 1800 mm. Mám pocit, že mě bude bavit skoro stejně. Počkej, ty furt ještě Borderlandsuješ? Nice. Z toho mám asi radost. Jdu potřebujem, No, už nemůžeme použít puškostřelu, tak použijeme heal. Healujeme se téměř všichni doplna, protože prostě proč ne? A ty ho půjdeš pobodat. Jich. Zlo je v Borderlands non-stop. V pořádku. V pořádku. Tak, odstřel, prásk, 19 crit, nice. Spousta XPček, to se hodí. A, bedna. Mám strach, aby nehlídali zase nějaký náckové. Já se tady projít nedá, musím to vzít tudy. Naštěstí nevěděj, ale... Mám kompas? Já mám kompas. Ty vole, to je ale debilní město tohle. Kompas.
otázka. Tak, kompas vrátíme, vezmeme lékárničku. Takže když to jsou náckové s bednou, tak je to jenom loot. Celou dobu jsem je obcházel a úplně zbytečně a řekl bych, že jsem si tak úplně jako mega zadělal na ten nedostatek nábojů, kterým procházím teďko. Vždycky jsou schovaný náckové. Fakt? Kde? No, neviděl jsem ani jednoho. Asi, myslím si, že fake news mezi náma. Když už jsme tady. Vím kompas. Tak. Jsou zamaskovaný, jo, takhle. Ale já si fakt myslím, že fake news, jako jestli jsi to čet někde na Facebooku nebo někde, nevím. Ale upřímně si myslím, že to jsou fake news prostě, to je nesmysl tohle, že jo. Jako každej, halo. Tady je hlídka. Ojojojo, čau, mrkvisko, hele baví, myslím si, že pokud tě bavil Darkest Dungeon, tak tě tohle bavit musí. To zkusíme? Zkusíme udělat jinak. To už budu hrozně litovat. Na tělo. Hezky pěkně, já jsem věděl, že toho budu litovat. Střel. Čiže oni se svičnou takhle, ne na pozici. God damn it. Na to hrál, jak to vyšlo, nechytlo tě to, fakt? Mě to docela drží zatím. Mohli by začít hořet oba, pojď. Dobře, aspoň jeden blíduje. Jako zatím mě to celkem drží, je fakt, že to prostě není Darkest Dungeon, něco tomu schází. Ale je to zajímavě atmosférický a je to jako celkově tak jako zajímavě podaný. Super, jeden mrtvej. Druhej. Cun iš vykrvácí. Tak. A je to. To máš za 200 kámrožů dolarů, zatím nic, hele. Jak to, že ti to nechytlo, mrkev, upřímně, u tebe bych očekával, že ti právě takováhle hrabovit bude, jo. Vyhraj před 6. kolem. Má střela. No prosím. Tak si ji přitáh. Tak to táhni do kekel, kámo. Tu máš. Jim čoure. Už můžeš? Ne, ono to stojí dvě akce. A s dávkou taky asi nic moc nemyslíš. Přesuň nepřítele do druhé řady. Dobře. Víš co? Propašujte si munici. Au. Na něj použijem smeč. Pokud ho to
zakrvaví, tak nám to docela usnadní práci, pecka, au. Bolest, agonie, utrpení. Jak vám jinak pokračuje RimWorld, mrklisko? No, ty jste busnutá nejseš, ale... Ty jo, oni se rozhodli prostě fokusnout jí. Ona tam jenom tak stojí s tím pijatem a je spokojená. A oni to prostě začnou vysvětlovat takhle. Ten ripne, bomba. A tyhle už bys mohla taky dorazit. Ale mě Darkest Dungeon, já jsem Darkest Dungeon nikdy nedohrál, jo, to je jako první věc, co bych chtěl říct. Ale mě jako baví, ale pak se dostanu do fáze, kdy mě prostě bavit přestane. A nikdy jsem se nebyl schopnej přehoupnout se přes tuhletu fázi. Ale tohleto by mělo trvat ten gameplay okolo 5 hodin max. U Darkest Dungeonu je tohleto trošku problematický, protože ten gameplay je tam prostě dlouhej. Tak, vzít vše. Takhle, takhle. Kompas chcem odpálit. Super. Hele, tady je ten event, který jsem hledal. Tak, tvůj tým vystrašený pohledem na o zeď opřené mrtvé tělo směřuje do právě objeveného skladu. Skladiště upoutalo tvou pozornost, protože jeho plechové stěny byly provrtané kulkami. Pokud se to dá říct, tvar otvoru naznačuje, že byly vystřeleny ven ze skladu. Vypadá to, že dveře byly schválně ponechány otevřené, můžeme tedy celou záležitost dále prošetřit. Ale je možné, že vstoupíme do nějaké pasti. No. Do toho nejdu. Náckové. Klub v žádném případě. Ach, ani messenger mi pořádně nefunguje. A myslím si, že si ti... Ty vole. Myslím, že si ti svět internetu snaží něco naznačit, hele. Prodejnice na 10, prodejnice na 15. Upřímně si myslím, že se mi... ta medaile by se mi líbila, ty vole, jsou to 300 XPček, že jo? Ale asi ne. Ty krávo. Můžeme to proběhnout. A tady už nic není, tady už jsou jenom Němci. OK. Tak jo, slušný klustrfák, ne asi. Ten klouk, jako začínám fakt přicházet na chuť tomu klouku. Takže pár dní bude mít další událost. O, velký úspěch. Síly povstání dokázaly osvobodit Karl Warschau, neboli Gesiovka. Varšavský vězeňský koncentrační tábor. Jasně. A mnozí z jeho bývalých židovských vězňů již triumfálně a svobodně slíbili svou podporu povstání. Jeden z nich se s velkou radostí přidává přímo k tvému družstvu, János. Ooo. Máme Jánose, den 26. 349 900. OK. Co můžeš používat za zbraně, kámo? No, že bych z tebe byl nějaký mega nadšenej, to se úplně říct nedá. Doufal, že konečně bude mít někoho, kdo bude moct používat SMGčka, ty vole. Každopádně k tobě chceme zpátky vrátit tu DP 27. Přišla jako lepší. Jasně, no, já můžu takhle jako měnit dovednosti. Tak
takže můžu i točit, aby neměla furt to samý. Mhm. OK. To zní dobře, ona může mít neomezeně, jak to má? Dávka sejmutí. Tam dáme to sejmutí, můžeme mít prostě 4 dovednosti. OK, takže jsem to celou dobu používal až tak neefektivně. To tak vypadá, ty vole. Obnoví trvání všech pozitivních efektů. Potlačení příštího negativního účinku. Táhne spojence o 3 místa zpět od nepřátel. Oh. Snížení náklady na výdrž. Výpomoc, první pomoc a výpomoc. Pomoc. Jo, takhle to hýluje víc cílu najednou, ty vole. To je dobrý. A pasivní heal, důvont jako. Úplně jasný, že to bude. Koupil jsem si to nebo ne? To chci? Nějak refreshnout nebo to prostě má? To asi prostě má. Ne, já jí to musím hodit. Nice. To umí Janus. Výsměch, zvyšuje šance na útok nepřítele. Takže to může být tank. Hezký. Revolver a rifles. No. Škoda, ty vole. Jsem chtěl začít být jako spokojený, že jo. Prodáme za 110, tohle můžeme prodat. To celkem vyplatí to opravovat, nevyplatí? Co stojí oprava? 120. Nevyplatí. Mám upřímně trošku strach jako prodávat ty věci. Nákup čeho? Leda munice. Je potřeba spíš zásoby teďko. Ty se nám léčej. Ty vole, ten bude až za 3 dny, jo. Nic moc. Lidu je max. Lid asi nepotřebuju teďko. Žádný další, jako já si myslím, že jich mám tak jako akorát v tuhle chvíli. Za ně nepotřebuju úplně utrácet. Ještě si můžeme podívat na ten kodex. Blízkavica. Blízkavice je konečným výsledkem pokusu polského hnutí odporu o vytvoření spolehlivé domácí zbraně, která by mohla být vyrobena jak po tajmu, tak bez odborných znalostí. Vypůjčuje si prvky z jiných oblíbených zbraní, například hlavně z britského Stenu a další konfigurace z německé MP40. Zbytek složení zbraně určovalo efektivní využití během získaných materiálů a zařízení od nepřátel. OK. Zda tam není uživatel SMGčka. Naverbovat? Ne. Prostě jenom pistol, Piat a kar 98. Nikdo jiný. Vanda je ženista. Sturmpanzer. No, toho jsem potkal, no, ten mi to docela jako vysvětlil. Je imunní na krvácení. Je 45 procent rezist na zapálení, oslepení 40%, akční body 3. Odolnost 90%. Ulomet hlavní dělo a nabíjení. Takže jakmile vystřelí z hlavního děla, tak pak musí přebít. OK. Tady budou někde i odvedenec Rona tady. Tito muži jsou členem SS Sturmbrigad Rona, kooperativní vojenské formace a součástí pacifikační jednotky Rheinfahrt. Obvykle se rekrutují z nacisty okupovaných oblastí Ruska. Úder lopatou, agresivní postup. Důstojník Rona. O hodnost výše nad typickými rekruty Rona jsou brigádní důstojníci. Jejich úkolem je velet a zajišťovat pořádek v jednotce, která je nedisciplinovaná. Nezdá se však, že by jejich přítomnost tuto morálku nějak zlepšila.
OK. Dillewangerův voják. Členové hitlerovské jednotky SS Dinglewanger jsou děsivou jednotkou lidí různých národností určených boji proti povstalcům. Ačkoliv většina z nich pochází ze zločineckého prostředí, některý z nich se připojili jako takzvaný Ostruppen. Stejně jako brigáda Rona jsou součástí pacifikační jednotky Reinhardt. Mají poměrně pověst velmi brutálních vojáků. Drsný. Ten kodex je docela hodně zajímavý. Vojenská policie, MPIK, močálová patrola. Hustý, hodně hustý. No já si myslím, že v tom budeme pokračovat, příští stream to podle mě dohrajeme tohle. Ono se dá celkem jednoduše podívat. Pokud to bude podle reality, tak 1. srpna až 2. října je 26. srpna. To znamená, že za chvilku máme dohraný teoreticky. Tak divný, ne? Ještě no, vlastně měsíc ještě. Nic. No a když si vezmete, že 26. srpen, začínalo to 1. srpna. Modus. Začínalo to 1. srpna. Jedna mise trvá plus minus 3 dny, i kdyby to byly ty nejkratší. 3 až 5, jo, dejme tomu. Kdyby to byly ty nejkratší mise. Tak to máte 10-20 misí. 20 misí, pokud jedna mise je třeba na 20 minut, tak to jako fakt není zas tak dlouhý gameplay. To je strašně rozbitý, jeno. A já přemýšlím, že zkusím, já nevím, jestli byste měli zájem se zkusit jako jeden stream na mixéru, se to tam jako jenom vyzkoušet. Tam potřeba, abyste byli ale aktivní, abychom to zkusili, že jo, protože mixér je tak jako hodně interaktivní záležitost. Ne, jestli byste měli zájem tam jako zajít a zkusit to. Hele, dobrou, čau, měj se. Ale jako zatím mi přijde, že to celkem držíme, tohle. Já jsem taky hodně interaktivní, dobře no. A ten nemám, nechcem se zakládat, v pohodě, však já vás do toho nebudu nutit. Ale pozrát. OK, jak já zkusím vymyslet nějaký jeden stream, nějakou třeba středu nebo neděli, dám vědět třeba 14 dní předem pokud tady nejsem interaktivní s něčím jiným. Dám vědět třeba 14 dní předem a vyzkoušeli bychom si stream na mixéru, jak vidíme, jak to vypadá aspoň. Anyway, tohle už máme teda za sebou. Myslím si, že příští stream to dojedem. 26. srpen. Prostě necelých 10 misí před náma, to zvládnem. Každopádně dneska už jdu spát. Mějte se fanfárově. Jo, Microsoft account je potřeba. Mixer je Microsoftí. já jdu chrnět. Mějte se krásně, přeju vám krásnou dobrou noc a uvidíme, jestli na příští stream už bude schválený ten Mondro fail, anebo jestli mi to zase odmítnou, protože prostě Twitch, no. Takže pá pá pam palá, krásnou dobrou noc, boys.